Chodem Darek, když vybíral pro nás jako víno, který doveze prostě mě a tátovi, a táta dokonce chtěl asi prostě 80 lahví, tak Darek pozval jako různý kamarády a nakoupili všechno, jsou to vína, které stojí od 5 do 10 euro max. Prostě nakoupili jakoby ve velkou obchodu a v sámoškách jako různých, třeba 20 lahví. Všechny je otevřeli. V těch 10 lidech prostě se napili, obodovali, napili se za 3 hodiny. Pozval je druhý den, napili se z té stejné lahve. Prostě poslal mi takovýhle šít, kde 20 lidí bodovalo. Prostě vůně, chuť, něco. Po jednom dnu, prostě po 2 hodinách při otevření, dozvuk. A podle toho potom teda to, co mělo největší bodování, tohle zorganizovalo, prostě pozval 20 lidí, aby jako při tom jako... Darek, a táta to oceňuje. Tolik kamarádů ani nemá. Ještě Darek napsal na ty lahve, kolik to stojí, nebo na ty krabice, aby jsme jako, že opravdu tam můžeš koupit fakt dobrou lahev za 5 euro. Jo?